V Česku i po světě se začíná rozmáhat černý kašel. Čím to je? No, to má několik příčin. Sešlo se několik faktorů. Jeden z nich je, že prostě v době covidu jsme seděli doma, drželi jsme od sebe odstup, nenosili jsme roušky, takže se přerušil ten řetězec přirozené infekce a imunizace těch očkovaných lidí, takže teď jsou citlivější k té infekci. A pak samozřejmě bohužel teda taky poklesla částečně proočkovanost populace, že se najde nějakých 10% rodičů, kteří nechtějí nechat svoje dítě očkovat proti černému kašli, přestože to je ze zákona povinné. Ale ta hlavní příčina je, že nám dorůstají ročníky 12 až 18 letých dětí, které již byly očkovány tou novou, moderní, acelulární, teda bezbuněčnou pertusovou vakcínou. A tahle vakcína je mnohem šetrnější k těm kojencům, když se jim podává. Má daleko méně nepříjemných účinků po tom očkování u těch kojenců a spolehlivě zachraňuje životy těch kojenců naštěstí. Ale potom už u těch starších dětí po opakovaném podávání neposkytuje dostatečně dlouhodobou a kompletní ochranu proti infekci tím černým kašlem. Takže potom ty adolescenti, kteří mají daleko nejvíc těch sociálních kontaktů, prostě scházejí se ve velkých skupinách, chodí do školy, tak ti potom jsou náchylnější k tomu, aby se nakazili a můžou mít takzvanou tu katarální fázi toho černého kašle, kdy jim teče z nosu, prskají, kašlou, kýchají a roznášejí to kolem sebe. Takže to je ta hlavní příčina, ta změna ty očkovací látky, ke které u nás došlo nejdřív od roku 2002 za poplatek a potom od roku 2007 už na pokladnu. Takže vlastně, když to spočítáte, tak je to přesně těch 17 let od změny ty očkovací látky a teď se to začíná projevovat, že ty starší děti v tom adolescentním věku nejsou dostatečně dobře chráněny proti tomu, aby se nakazili a roznášeli to. Protože ta bakterie tady vždycky byla, ale když jsme používali tu starou celobuněčnou vakcínu, tak ta umožňovala to, že ty očkované děti, když pak šli do školy, jak se nakazili, vůbec to nezjistili, pak se nakazili opakovaně a vybudovali si slizniční imunitu, která je potom chránila po zbytek života. Takže, ale to bohužel se změnilo s tou novou moderní očkovací látkou, která obsahuje pouze 3 takzvané antigeny a prostě neposkytuje tak dlouhodobou a tak důkladnou ochranu jako ta stará. A hlavně bohužel se ukazuje, že vlastně nepodporuje tvorbu té slizničné imunity, když se ty lidi potom nakazejí. A to je trochu problém, takže budeme muset s tím něco dělat. Mohli byste popsat ještě ten princip té původní vakcíny? Ta původní vakcína, to byly celé zabité bakterie, které se namíchaly s takzvaným adjuvans, s podpůrnou látkou, s přídatnou. A jejich výhoda byla v tom, že obsahovaly desítky různých klíčových antigenů, které navozovaly velice širokou imunitní reakci. A hlavně v ní byly ty složky těch buněčních stěn, kterým se říká takzvané TLR ligandy. A tyto složky těch buněčních stěn tím správným způsobem aktivovaly a tvarovaly tu imunitní odpověď toho hostitele. Takže když bych zabrousil trošku do imunologie, ta stará vakcína podporovala to, že jsme si vytvořili takzvané paměťové T buňky, které šly do sliznice nosohltanu, tam seděly a čekali, až se infikujeme. A po té infekci začaly plivat jeden cytokin, který mu se říká interleukin 17A. A ten cytokin přivolal jiné buňky, které vylezly na tu sliznici a zničily tu infekci. A tohleto ta nová vakcína nepodporuje, protože ta obsahuje pouze 3 vyčištěné proteiny. Jeden z nich je takzvaný ten pertusový toxoid. A ten je naprosto zásadní, protože po tom očkování se vytvoří protilátky, které blokují aktivitu takzvaného pertusového toxinu. A to je co zachraňuje životy těch kojenců. Jo, takže ten kojenec, který dostane to očkování, když má protilátky proti pertusovému toxinu, takže i když se nakazí a může být trochu nemocný, tak není příliš nemocný a hlavně nedojde k tomu, co způsobuje úmrtí těch dětí, nedojde k tomu těžkému zápalu plic
a nedojde k takzvané hyperleukocytóze, to znamená vyhrnutí leukocytu z kostní dřeně a z lymfatických orgánů do krve a nehrozí mu zástava srdce. Průmyslové země přešly na takzvanou tu acelulární bezbuněčnou pertusovou vakcínu, protože vyvolávala méně nepříjemných reakcí při očkování těch kojenců, takže byl velký tlak veřejnosti na to, aby ta původní stará vakcína, která někteří výrobci neuměli dělat dobře. Ten problém té staré vakcíny byl, že u některých výrobců tam byla strašná variabilita mezi těmi šaržemi. Jo, my třeba v Československu, socialistickým tenkrát, jsme měli vynikající celobuněčnou vakcínu, jednu z nejlepších na světě, která se jmenovala, byla namíchaná do vakcín zvané Aldytepera, difterie, záškrt tetanus a pertuse. A tahle ta skvělá vakcína se vyráběla až do roku 2002, ale bohužel právě kvůli snížení těch vedlejších reakcí začaly v 80. letech vylepšovat, takže pak ji taky zničili. Ale když se spustilo její použití v roce 1957, tak nastal, to bylo fantastický účinek, výskyt černého kašle klesl o 3 řády. A já jsem dost starý na to, abych se pamatoval, že jsme v 70. letech měli 5 případů na 15 milionů lidí. Jo? Ta vakcína byla vynikající, dokonce v nějaký srovnávací studii Světové zdravotnické organizace dopadla jako jedna z nejlepších z 12, ale bohužel už není u nás k dispozici a v podstatě v celé Evropské unii se tahle stará vakcína používá pouze v Polsku, ale ta není povolená pro použití v ostatních zemích Evropské unie, takže je to komplikované, ale naštěstí v těch zemích, kde mají problémy se zdravotnictvím, tak v těch rozvojových zemích asi 60, na světě se narodí nějakých 130-135 milionů dětí ročně a vlastně polovina z těchto dětí stále dostává tu starou vakcínu v těch chudších rozvojových zemích. A tam to je strašně důležité, protože tam, kdyby měli takové výbuchy teďka pertuse u adolescentů, jako máme my v bohatých zemích, tak byste měli obrovský problém. A naštěstí teda je firma indická, která tu starou vakcínu zabudovala do takzvané pediatrické hexavakcíny, kterou dostává každý kojenec po tom 9. týdnu života. A takže teďka i děti v těch chudších rozvojových zemích budou dostávat hexavakcínu a budou dostat hexavakcínu s tou starou celobuněčnou pertusovou složkou. Takže ty na tom budou paradoxně lépe než my v těch bohatých rozvinutých zemích. Co by tedy Evropa měla dělat? Měla by se vrátit zpátky té staré vakcíně? No, to by samozřejmě, bych si já představoval, to by se mi líbilo. Taky na tom intenzivně pracuju posledních 10 let. Ale to není tak úplně jednoduché. I kdybychom to udělali teď, tak se to projeví za nějakých 10-15 let, takže to není řešení současné situace. A hlavně to změna té vakcíny je obrovská investice, v řádu kolem $500 milionů a znamenalo by to 10 let klinického zkoušení, než by ta vakcína mohla být zaregistrovaná. Takže se do toho jako nikomu moc nechce předělat tu stávající pediatrickou hexavakcínu na jinou hexavakcínu, v která by byla jiná ta pertusová složka. A není k tomu z hlediska těch firm, co tu současnou hexavakcínu vyrábí, ani možná dostatečný důvod, protože to, co je klíčový zdůraznit, je, že ta současná vakcína dokonale plní ten účel, kvůli kterému ji používáme, a to je záchrana života těch kojenců. Jaké máme možné scénáře? To znamená, že černý kašel se tady bude objevovat stále častěji, vzhledem k tomu, že tady budeme mít tu generaci, která, pokud to správně chápu, je ochráněna proti tomu těžkému průběhu nebo průběhu, ale může tu nemoc dál přenášet. To bohužel je pravda, že ty adolescenti skutečně, přestože jsou často plně očkovaní, tak můžou se nakazit a můžou to přenášet dál. No, oni, když se pak několikrát po sobě nakazí, tak nakonec i po té nové moderní vakcíně si tu slizniční imunity vybudují a přestanou to roznášet. Otázka je, jak dlouho to potrvá a kolik škod to způsobí. Jo, tak teďka momentálně nejdůležitější, co můžeme dělat, je chránit ty nejmenší. A k tomu je jedna klíčová intervence, jedno klíčové opatření, a to je doporučovat budoucím maminkám, těhotným ženám v posledním trimestru těhotenství, mezi 27. a 36. týdnem těhotenství, doporučovat a nabízet aktivně
aby se sami přeočkovali proti pertusy, aby si nechali píchnout takzvanou tu TDAP vakcínu, protože tohle, když udělají, tak odpoví tvorbou protilátek proti pertusovému toxinu, ty protilátky projdou placentou do toho plodu a to miminko, to děťátko se už narodí s mateřskými protilátkami, které ho ochrání po tu dobu těch 2 až 3 měsíců před tím, než dostane vlastní očkování. A tohle to skutečně může být brzy život zachraňující opatření. Zatím naštěstí ten výskyt pertuse není tak dramatický, aby se všechny těhotné ženy musely bát, že se nakazí a potom nakazí i svoje dítě. Ale pokud by ten výskyt toho černého kašle prudce rostl, tak pak už se nedá zabránit tomu, že to skutečně doputuje i k těm těhotným ženám. Tam potom hrozí skutečně nákaza, že to doposud neočkované dítě, ten kojenec, ten novorozenec, se mohou nakazit a pak to může mít velmi dramatický průběh. Takže je skutečně klíčové nabízet těhotným ženám to očkování a většina těch matek to budoucích to ráda udělá, protože samozřejmě jim záleží na tom, aby to děťátko bylo zdravé a když se nechají sami přeočkat, jim to nic neudělá. Na to jsou obrovské studie mezinárodní, které ukazují, že to je velice bezpečné. A jsou na to obrovské studie, které ukazují, že to je velice účinné. To by se nechat přeočkovat třeba ještě někdo jiný? Tak každý se může nechat co 10 let přeočkovat proti tetanu. A teď se pracuje na tom, aby se standardně nabízelo to přeočkování takzvanou TDAP vakcínou, což je vakcína, která obsahuje tetanický toxoid proti tetanu a obsahuje taky difterický toxoid a obsahuje redukované množství těch antigenů proti černému kašli. Takže to samozřejmě je účelné opatření, které doufejme brzy bude schváleno a bude standardně rutinně nabízeno. Ale jinak ta ochrana po tom přeočkování touto moderní vakcínou netrvá příliš dlouho, takže zase, abychom si nedělali iluze, že tím to vyřešíme. Skutečně to, co je nejdůležitější, je chránit ty nejzranitelnější, to znamená chránit ty kojence, který může jít o život, případně chránit seniory, protože skutečně starý, nemocný člověk taky může umřít na pertusy, taky tady byly 2 případy v posledních letech. Poslední otázka, myslíte si, nebo je možné, že stejně tak, jako se teď objevuje černý kašel, se můžou objevovat i další nemoci, se kterými jsme si mysleli, že už jsme se vypořádali, že se nám je podařilo vymítit nebo dostat na nějaká nízká čísla? No, bohužel to se nedá vyloučit, protože těch protiočkovacích šílenců je stále více, viděli jsme to i za covidu. A z té naprosto 100% proočkovanosti populace pediatrickými vakcínami, dětskými vakcínami, kterou jsme tu měli, se dostáváme někam na nějakých 90%, to znamená, že zhruba 10% dětí nemá to zákonné povinné očkování, že jejich bláznivý rodiče usoudí, že by jim to mohlo ublížit a odmítají to a vydírají pediatry a snaží se podplatit, aby tu vakcínu vyhodili a do toho děcka to nepíchli. Takže to je samozřejmě strašně nebezpečný trend, protože je určitá hladina proočkovanosti, která slouží k tomu, aby se ty nemoci nerozšířily a v momentě, kdy se pod ní dostaneme, tak se začnou zase šířit. Takže už byly zaznamenány případy dětské obrny v Londýně nebo v New Yorku. Jo, to se může stát i nám. Pokud klesne hladina očkování u těch dětí pod určitou mez, tak se může zase začít šířit záškrt, což je extrémně nebezpečné onemocnění a některé další infekce. Takže spalničky jsou, jako lidi si myslí, že spalničky jsou legrace, to vůbec není pravda. To je tragický omyl, spalničky můžou být velmi nebezpečný. Akorát, že spousta lidí si nedokáže představit, že když to těžce postihne jedno ze 100 dětí, které to prodělají, takže to jedno dítě může být zrovna jejich dítě. Jo? A bohužel tam zase došlo k šíření nepodložených zpráv, lží a mýtů proti očkování ohledně spalniček tou živou MMR vakcínou proti příušnicím, spalničkám a zarděnkám. Jo? Takže tam ta hladina očkování tou druhou dávkou, touto povinnou vakcínou, taky není dostatečně vysoká. Takže tam hrozí, že se spalničky začnou zase šířit, jakože jsou už nějaké výbuchy spalniček v různých místech. Ne, takže bohužel se můžeme dočkat toho, že se začnou šířit nemoci, o kterých jsme si mysleli, že už neexistují.